minutách. Někteří závodníci volí strategii ještě se jet projet na trať, najet poslední centimetry tratě, naopak někteří už rozhýbávají své nohy na válcích. My startujeme za 5 minut. Za 5 minut odstartujeme první mistrovský závod tohoto víkendu a počítám. A právě zazněl startovní výstřel a první závod mistrovství České republiky tady v Kuté hoře se dává na rovek. Haně Ješkové, která za vašeho pozbuzování vyráží na trať se ztrátou 1 minuty. A potom tam je Sramita Strek, Filip, pardon, Pepa Jelínek předal Janě Čečinkarové, ale Sramita Strek Štérnyso, tam to bude určitě velká stíhací jízda v tom třetím závodníkovi v pořadí. Tak, na trať už se vydává druhá závodnice prvního týmu Kooperativy. Pavla Havlíková, Kooperativa 4. Tým číslo 5 sekundy. Do druhého okruhu najíždí také CK tým Pajk Březová. Aktuálně se na trať vydává Tomáš Mostek. Tady vidíte trošku jinou strategii. Vidíte, že CK tým Pajk Březová závodnici Kateřinu Lacinovou zařadil až na úplný závěr. Na trať se teď vydává Tomáš Mostek. Denisa Martizanová, která na trať vyrazila 2 minutami a 41 sekundou ztráty. Právě teď vidíte předávku. Dámy a pánové, mistři České republiky ve štafetách se známe.
týmu bramborovou pozici a dojíždí do cíle pěkně exibičně pozadím právě teď. Jako čtvrtý, tak tady ještě třetí těsně před cílem, tohle to ještě bude možná bitva mezi Jirkou Martizalem a Ondrou Zeleným, tak kdo nakonec dojede na té pětce, bude to kooperativa čtvrtka, anebo to bude kooperativa trojka. Nakonec to vypadá, že Jirka Partizal zasprintoval víc, takže pro tým kooperativa 4 je to dneska pátá pozice. Ondra Zelený, Tomáš Paprska, Petra Kutková, Michal Vyťa. Tak se musíme nějak domluvit, já budu potřebovat na pár z čela, jo? Protože já potřebuji ty zprávy, jenom prosím. Místo druhé, tým z Rapidna Strech, Josef Vilínek, Jana Čečíkarová a Jan Škarlico. Gracias.